Ekonomika. Sociální a duchovní vědy. To vše je nutné pochopit, abychom mohli provést trvalou změnu systému. Pořadem provází z plzeňského studia svobodného vysílače CS Pavel Hlávka. Moc krásné odpoledne, vážení posluchači a diváci, všichni, kdo v toto celkem ranní časnou odpolední hodinu jste se uvolili sednout k obrazovkám, případně k přijímačům, rozhlasovým přijímačům svobodného vysílače, tak vás velmi, velmi vítám. Dnes, v době, kde bývá většinou jakási interakce fakci, tu máme trochu takový, dalo by se říct, tematický pořad se skupinou, kterou jsem vůbec neznal, skupinou nebo jak to nazvat, nevím, ale to vám všechno poví potom naši hosté, kteří jsou tři dnes, ale dám vám všem potom, naši milí hosté, dám vám všem slovo, abyste se představili. Takže je to pro mě trochu komplikovaný, protože vůbec nevím, do čeho jdu, vůbec nevím, co uvádím, proto takto se tady do toho lehce zamotávám a navíc jsme tady měli takový technický problémy trochu, je to úplně nový pořad, já jsem tady musel všechno sestavovat, co se týče obrazu, byl to trochu problém, no snad se to nějak nakonec povedlo. Takže dneska to měla být jakási interakce v akci, není to, ale to neznamená, že nemůžete volat do vysílání, bylo bychom rádi, když budete se zajímat o téma, který dneska bude a na telefon 608 12 14 19, tak trochu to je vidět i na obrazovce, když ta devítka na konci je vidět hodně blbě, ale už se mi to nepovedlo udělat lepší. Kdo tu dnes bude? Bude tu nová, jak říkám, nová, nebo možná už to není nová, ale pro mě nová skupina, která se jmenuje Moravská koncepční skupina. A budeme se bavit o významu slovanství. Myslím, že něco takového tady padlo. Libore, je tomu tak? Ano, já přeji dobrý podvečer. Ano, jistě slyšíte známý hlas. Našim posluchačům. A já to potom ještě trošku rozvedu, ale v zásadě takhle, jak to zní, tak je to velice, bych řekl, širokopásmové a já to ještě potom dále upřesním. Ale ještě možná prvně přivítáme tedy další účastníky tady tohoto. Tady tohoto, jo, jenom momentík, ano, pomaloučku, já to musím nějak dostat do vysílání, co mi to tady fakt dneska dělají neuvěřitelní dějou, neuvěřitelné věci. No a jak vidím, tak se mi tam teď nějak se mi tam nemůžou dostat. Je to možné? Jo, až teď. Tak, dobře. Takže já vám tam ukážu na obrazovku prvního z hostů, nebo respektive druhého hosta, protože prvním je Libor Mikš. Takže Libore, představ tohoto hosta. Ano, takže já teď si tam dobře vidím, tak momentálně tam máme inženýra Zdeňka Říhu. Zdravím, Libore, i diváky, kteří nás poslouchají. Ano, a ten druhý host je? A druhým hostem je inženýr Jaroslav Škvařil, který se nám, doufám, také představí. Tak asi jak promluvím, tak se tam objevím. Přesně tak. Ano, tam. Tak já taky zdravím posluchače, diváky a je krásné odpoledne, takže pokud věnujete čas tomuto tématu, tak to je nádherné.
No, vidíte sami, možná na Liborově je vidět, jak tam krásně svítí sluníčko u nich, protože je úplně přesvíceno. Takže mě spíš není vidět. Respektive není vidět. Takže počkáme, až sluníčko zaleze, protože Libor doma nemá závěsy, tak bohužel nemůžeme nějak, nějak to slunce. To je velká výhoda, protože Libor už je osvícený. Libor je osvícený, no, ano. Ale naopak potom později dojde k nějakému určitému vyjasnění. Ano, vyjde vyjasnění a pak dojde zatemnění. Nakonec to má úplně obrácený postup. Tak, potom možná, až bude tma, tak nebude vidět zase vůbec. Tak, uvidíme. Dobrý, takže, Libore, ty jsi jakýsi vedoucím, nebo šéf, nebo jak to nazvat, této skupiny, nevím, kolik vás tam celkem je, jestli jenom takhle tří, nebo víc. Takže ty máš slovo, ty budeš mít režii tohoto pořadu. Já budu spíš takovým moderátorem, nechtěl bych se nazývat šéfem, to bych určitě v rámci této skupiny to nejsem. A myslím si, že jsme vlastně spolupracovníci do značné míry, vlastně bych řekl rovnocení, nemáme tady nějakou velkou hierarchii. A já bych pokud možná něco potom blíže říci o Moravské koncepční skupině, tak to bych možná potom nechal spíš jaksi na svých kolezích, protože oni jsou takový, jakoby oni stáli u zrodu tady této skupiny. A já bych ještě spíš uvedl to, o čem se dneska budeme bavit. Protože to, o čem se tady dneska chceme bavit, je vlastně nějaká reflexe toho současného dění. Protože to, co se na tom světě v současné době děje, tak bych řekl, asi většina z těch posluchačů vnímá, že je něco špatně, že jakoby ne všechno jde tak, jak bychom si představovali. A my bychom tady chtěli v rámci tohoto pořadu jednak rozebrat, proč se tak děje, na jednu stranu a na druhé straně taky samozřejmě i nabídnout určité možnosti, jaké se nám vlastně nabízejí řešení právě z toho, vlastně z toho duchovního pohledu i mimo jiné. A já bych tady chtěl jenom uvést to, že proč je tam to slovanství v podtextu tady toho této relace, nebo v textu přímo této relace, je proto, že se domnívám, podle těch znalostí, které v současné době mám, že přece jenom žijeme skutečně v době zlomové a kdy dojde vlastně k podstatné proměně té tváře nebo toho dění v tom světě a té organizace. A domnívám se, že právě Slované, že právě my jsme ti, kteří by měli s těmi změnami, s těmi impulzy a s těmi změnami přijít. A proto vlastně tady se naráží i na ty pojmy nacionalismus a rasismus a i o tom se budeme bavit, abychom si vysvětli, o co jde, protože já bych chtěl, aby bylo předem jasné, že pokud tady mluvím o nějakém, bych řekl, dějinném a historickém úkolu Slovanu, tak tím bych je nechtěl nějakým způsobem jako nějak nadřazovat nad kohokoliv ostatního, nad jiné rasy, protože my jsme jenom vlastně momentálně, tak říkajíc, na řadě. Máme splnit nějaké povinnosti a to je velice důležité, abychom to měli, že toto je naše povinnost a my jsme na řadě a musíme ji splnit. Ano, že to není otázka toho, že bychom se měli jakkoliv vyvyšovat na ty ostatní, ale spíš tedy tu službu pro ně udělat. Tak to. Ano. A já teda nevím, jestli by k tomu ještě chtěli kolegové něco dodat tady k tomuto pohledu. Pokud ne. Slyšíme se? Já si myslím, že slyšíme se, tak jestli kolegové, ale asi slyší, tak dobře, takže já tam takhle pustím Zdenka. Díky, Libore. Určitě to tak je, že ten jakýsi impuls přínosu pro lidstvo se posunuje po té planetě a teďko vlastně ten impuls, a dá se říct i to nějaký centrum řízení, je teďka na západě a bude se přesouvat zase na východ, tak jako se v minulosti přesunoval z Indie přes Persii, Egypt, Řecko, Řím, až vlastně k těm Anglosasům, tak se teďka bude posunovat a my bychom to neměli prokaučovat jako Slovani, to, co vlastně je náš vlastně duchovní úkol. A k tomu vlastně trošku teďka je ta doba zlomová v tom, že ve vzduchu opravdu visí jiné nastavení té společnosti, jak to udělat. Ale jak říká Valerij Viktorovič Pjakin, že k tomu potřebujeme správnou teorii,
nebo i vlastně správnou ideologii a správnou koncepci, tak ta naše moravská koncepční skupina se vlastně snaží toto uchopit. Jsme si to vzali za svý, tento úkol od Valerie Viktoroviče, a snažíme se vlastně popsat, o co jde v tom, aby to soužití v lidské společnosti mohlo být jak nastaveno trošku lépe a přiměřeněji tomu, jaký v současné době jsme. Asi takhle bych to řekl. Možná bych to zazal taková opravdu zase o vyšší úroveň lidství, ano, než momentálně v tom nastavení. Ano. No, jestli můžu to taky nějak doplnit. Určitě. Tam ještě zajímavé je to, že nejenom celé slovanství, ale že tady my, ta Česká republika, Slovenská, nebo dokonce Morava, že my jsme jistý smysl středem světa. Ten současný problém, který je dokonce válečný, tak je to vlastně střed toho východu nebo severu a západu. Je to střed určitého myšlení a nahlížení těch anglosasů a tady toho východu, který dneska reprezentují Rusy. A my si myslíme, že je tady obrovské nepochopení obou dvou stran vzájemně a že to těžko bude vyřešit, že by ty strany se vzájemně pochopily. Je tam obrovský rozdíl v tom vidění té situace. No a právě je zajímavé, že my jsme v tom středu, kdy na tu stranu na východ Slováci už jsou blíž svojí povahou a cítěním tomu východnímu, tomu rodinnému, a zase Češi jsou blíže tomu západnímu. A ten náš úkol je, si myslím, v tom, že my jsme prožili komunismus, fašismus, teďka máme jakýsi druhý fašismus, prostě to střídání, prožili jsme spoustu situací, které ten západ ani ten východ neprožil, protože to mají jak v jistým smyslu takové stejné. Čili máme obrovské zkušenosti, které ti druzi nemají. A podle všeho se od nás očekává, že na základě toho, co jsem uvedl, tedy těch zkušeností a toho, že můžeme prožít oba póly, tak bychom měli přinést něco nového, nějaké řešení, které to posune dopředu. Tak to je i jakýsi úkol té moravské koncepční skupiny, tohleto pochopit, najít to, popsat to, definovat a dát to do prostoru, dát to všem ostatním, aby s tím mohli pracovat. Protože více nebo méně to tuší lidé, když si vezmeme, co kdo říká, tak to není, že bychom si to mysleli jenom my, ale je potřeba tomu dát pojmy, nějakou vizi, nějaký obraz, konkretizovat to. Uvedz to do procesu, jak by to mohlo probíhat, proč by to tak mělo probíhat. A to je i do určité míry smyslem tohoto dnešního setkání, kde se částečně celé problematiky dotkneme. Takže dneska vlastně bychom rádi představili základní pojmy, které se tohoto tématu týkají. A těmi pojmy jsou suverenita a svrchovanost. Někdo to třeba ani nemusí rozlišovat, že by šlo o nějaký jiný rozdílný pojmy, ale my jsme se nad nimi zamysleli a tak bychom dneska rádi trošku rozkreslili obraz, co teda za těmi pojmy vidíme, protože si myslíme, že jsou důležitý to zvědomit. Že potom se nám bude lépe chápat, co se kolem nás děje. Takže bych teda zkusil vykopnout, co to je svrchovanost a suverenita, případně jaký mezi tím rozdíl. Budeme mluvit o tedy svrchovanosti státu jakéhokoliv. Čili vlastně ta suverenita i svrchovanost jsou určité úrovně jevu, které samostatnost. Kterému bych nazval samostatnost. A ta svrchovanost, to je vlastně nejvyšší úroveň samostatnosti. Je to vlastně skutečná samostatnost. Ty ostatní jsou pouze ty nižší úrovně zdánlivé samostatnosti. Jo. A jde o to, že ten stát, který je svrchovaný,
tak dokáže rozvíjet ten svůj vlastní způsob života, který je jemu přirozený, který je i jemu předurčený ze zhora. Jo? To znamená, že ten takovýhle stát, a pokud to bude národní stát, s jedním národem, tak i vlastně dokáže přijmout z toho duchovního řízení vlastní koncepci. Jo? To znamená, stát, který je svrchovaný, žije podle své vlastní koncepce, podle vlastního způsobu života a dokáže podle této koncepce stanovit cíle pro sebe, které jsou vhodné pro svoji společnost a potom podle těch cílů řídit vlastně tu společnost v tom státě. A když je to vícenárodní stát, tak vlastně taky. Tak, aby to bylo ve prospěch prostě těch obyvatel, ať už je tam jeden národ nebo i více. Takže co je vlastně, ale to předpokládá nějaké schopnosti, jo, tvořit právě tu koncepci u těch obyvatel toho státu. Oni vlastně musí pochopit, jaký jsou ty lidi v tom státu, zvědomit to, tu dosaženou vývojovou úroveň toho národa nebo těch národů a na základě toho dát podněty k jeho dalšímu rozvoji. Jo, v souladu vlastně s posláním toho národa nebo těch národů. Dále musí mít schopnost vlastně chápat, jaké cykly v tom světě se dějí, a to cykly i velmi, velmi dlouhé, dlouhodobé, tisícileté cykly. Musí chápat tohleto. A na základě toho vlastně predikovat, jaké vlivy budou na tu společnost v tom státě a podle toho vlastně dávat cíle a podněty a řídit tu společnost. Jo, a potom další věc je vlastně, když tohle jako dokážou, tak to musí být schopni aplikovat i do, nejenom jako do těch zákonů, ale i vlastně do nastavit přiměřeně morálku v tom státě a aplikovat to až do té hmotnější podoby, až do zvyků v tom národě. Jo, čili vlastně vytvořit ideologii a tu potom aplikovat v tom národě nebo v tom státě. Jo, takže to je vlastně stručně, jak by měl fungovat svrchovaný stát. Myslím si, že úplně svrchovaný stát na této planetě není žádný. Líp se nám to pochopí, když to porovnáme teda s tou nižší úrovní, nebo či to je nejvyšší úroveň, svrchovanost, kdy ten stát určuje sám způsob života svého státu, jejich obyvatel, takový, jak si oni jsou přiměřeně a i pro ten jejich rozvoj. A potom je nižší úroveň, nebo i několik nižších úrovní, ale pod ní to nazýváme tou suverenitou, kdy ten suverénní stát vlastně vydává, má svý území, vydává svoje zákony, nařízení, ale už je vydává třeba na základě cizí koncepce. Jo? Ono je potřeba chápat, že jsou i úrovně, tady toho je koncepce, pod tím je úroveň ideologická a teprve na základě toho nějací lidé tvoří zákony. Jo? A teďka ale těm lidem se do hlav dostalo už, někdo jim tam nahrál, nebo si tam sami nějak nahráli z té společnosti nebo z nějakých školení, že třeba z Aspen Institutu a tak, nějaká ideologie jim byla nahrána a na základě toho oni tvoří zákony. To znamená, suverénní je stát, který sice sám tvoří zákony, ale v podstatě ty cíle, které mají ty zákony naplňovat, neurčují oni lidi v tom státě, ale někdo vně. Jo. Toho zákonu. A to je suverenita. Pak jsou ještě samozřejmě nižší úrovně, můžeme říkat třeba nezávislost, kde už dokonce ani jako ty zákony všechny netvoří, jo, nebo ještě nižší je v podstatě protektorát nebo neokolonie, kde ty zákony už přijímají jenom ve vymezených oblastech a podléhají zákonům jinde, to asi bude už, bych řekl, trošku případ našeho státu. Jaroslav, chceš to nějak doplnit?
Perfekt, já bych se pak pustil do té historie, až to... Já ještě si k tomu můžu. Ještě, Libore, nech mě ještě dopovědět, jak to porovná jako s člověkem. Jo, no, tohle. Vlastně já jsem to řekl u státu, jak to je. Já možná... No, tak povídej, vidím, že chceš nutně něco říct. No, chci k tomu říct tolik, abychom si uvědomili vlastně ten dnešní stav, a ten je takový, že my, o tom se, ono se tomu říká NVO, New World Order, či Nový světový řád, ono to je pojem, který stále ještě spousta lidí vnímá, že to je vlastně něco mimo, že to není nic oficiálního a že to jsou nějaké výmysly nějakých, bych řekl, lidí, kteří snad nejsou úplně při smyslech, ale když se podíváme kolem sebe, tak vidíme, že se nám tady silně právě rozcházejí slova, která vytváří nějakou ideologii z činy, se skutečně s tím, čím se děje. Protože ta ideologie je vlastně plná slov jakoby svoboda, ano, a demokracie a nějaká právě, ta, bych řekl, on většinou mluví o nezávislosti, ale jde o tu svobodu, že se ti lidé mohou svobodně rozhodovat. Ale oni, samozřejmě to všechno je podřízeno právě nějaké ideologii a ta ideologie, víme, že tou řídící ideologií dneska je takzvaný multikulturalismus, který zase teda tam o nám tady jde od někud zvenčí, to není naše, to jsme nevytvořili my. A všecko to směřuje právě naopak, všechny ty kroky, které vidíme, tak směřují k tomu, že se nám vlastně ta úroveň nějaké té volnosti, že se nám jako snižuje, neustále se nám snižuje. To znamená, že vlastně ty kroky vedou přesně naopak, to znamená, že vedou k takovému velkému svázání a téměř bych řekl, nebojím se toho slova vlastně říct zotročení, ano, nebo k nevolnictví až. Protože to znamená, že jakoby ten vývoj jde přesně naopak, než se snaží ta ideologie tvrdit, že nám vlastně dává nějaké ty neomezené možnosti rozvoje. Ano, ty neomezené možnosti jsou právě v rámci pouze té pevně nastavené ideologie. A to hlavní teď, nebo to, čím by se měla nést dále tady ta naše prezentace, je to, že bychom měli tady přesně uvést, nebo tady říct, jak k tomu došlo, proč k tomu došlo, a jak z toho ven. A proto tady teď vstup Jarkův o té historii. Pokusím se, dal jsi mě těžký úkol, ale zkusím. Já si tady dám takovej obrázek na pomoc, že tam možná nebudu vidět já, ale bude tam ten obrázek. Tak, jestli je to čitelné, ale já to budu uvádět. Čili musíme vidět, že jsou asi tři období, které můžeme rozlišit ve vývoji tady té svrchovanosti. To první období, které, když budeme mluvit o naší ariánské době, ne o atlantské, lemurské, hyperbolské, ale o naší ariánské době, která začíná asi 7,5 tisíce let před naším letopočtem, tak v té době vedli lidstvo lidé nebo bytosti, kteří měli obrovský náskok nad těmi, které vedli. Víme, že ve staré Indii byli lidé, kteří nějakých 7 rišiů, kteří vedli a na základě, mluví se o Manův zákoník, čili od Manua, to je měla by být bytost, která vlastně vede to naše lidstvo, nebo vedle z té době i atlantské. A v té době tito lidé stanovovali zákony, jak mají i životospráva, jaká má být u těch lidí. Všechno oni těm lidem dávali. Ta společnost byla velmi harmonická a jistým způsobem i velmi technicky vyspělá. Když si vememe ta města, která se našla ve staré Indii, tak tam měli splachovací záchody, kanalizaci, lázně v centru. Vemte si, že třeba kanalizace se zřizovala v Evropě až na konci 18. a začátku 19. století. Tudíž ta společnost byla velmi harmonická a vyspělá, protože ji řídili moudří lidé, kteří měli velmi úzké napojení na duchovní světy. Pak zkusíme říct, kdy ta etapa asi skončila, nebo jak to proběhlo. Dneska je řízeno tady ta
tvoření koncepce je celosvětově řízeno tomu, čemu se dneska říká globální řízení. Nikdo neví, kdo to přesně je, ale třeba, když tady Zdenek zmínil Valérie Pekina, tak ten dává docela zajímavou historii i vývoje, od kdy, kam a kde se nalézá celý ten vývoj tady toho globálního řízení. Jisté je, že jsme teď v době zlomu, kdy toto řízení končí a buď nás úplně zdrtí tím plánem, který má, depopulačním, a nebo musí nastoupit nové řízení lidí, už obyčejných lidí, kteří nejsou třeba jasnovidní, ale kteří si uvědomují tyto souvislosti. A toto řízení by pak mělo uvádět tu společnost opět do harmonie. Určitě to nebude hnedka ideální. To není dost dobře možný, protože musíme být z toho, jak jsme, jaká je ta společnost. Ta společnost není ideální. Čili ani se nestane ideálním nějakým vnějším působením nebo krokem. Tam musí dojít k nějakému vývoji. Právě to souvisí s tím úkolem toho středu Evropy. Nás, kteří tady žijeme, jak už jsem uvedl na začátku. Jeví se, že to je karmický náš úkol, že bychom tento úkol měli splnit, a pokud ho nesplníme, nebude se nám dařit. Pokud ho splníme, dostaneme obrovskou pomoc z duchovních světů k tomu, abychom ho dokázali splnit. Ale abychom ho mohli splnit, musíme vůbec chápat, jaký ten úkol je a jak by se dal splnit. Já se vrátím ještě k tomu prvnímu, kdy žrec, člověk, který měl vysoké zasvěcení, čili měl velmi úzké spojení s duchovními světy, s nimi komunikoval, a i když na to nestačil svým rozumem, protože v té době rozum nebyl rozvinutý, ale dostával ty podněty tady z těch duchovních světů a díky těm podnětům dokázali potom realizovat to, co jsem uvedl, co bylo tady v těchto městech jako Harappa, podobně bylo jich víc po té Indii, kde byla taková vysoká úroveň de facto civilizace. Podle nějakých ruských zdrojů se jeví, že toto nějaké vedení, dokonce, že bylo celosvětové vedení, a že trvalo asi do doby, 3000 let před naším letopočtem, do doby, kdy začíná takzvaná Kaliuga. A tady tohleto období je zajímavé tím, že souvisí s tím, co my známe z historie, nebo spíš z té tradice indické, kdy, co je popsáno v takzvané Mahabharátě, kdy došlo k obrovskému boji, k obrovské válce, která zřejmě probíhala nejenom na území Indie, ale bylo to od pouště Gobi až po dneska pouště v Africe. Byla to obrovská asi válka. A tato válka narušila celý tohleto, tu harmonii, nebo která do té doby více nebo méně byla. A zřejmě to souvisí s tím, co se říká v Biblii o zmatení jazyků. Že se stavila babylonská věž a to způsobilo potom rozdělení jazyků. Tedy, že předtím jazyk byl jednotný. Zřejmě to nebylo tak, že by všichni mluvili úplně stejným jazykem, ale zřejmě jako je to u nás nářečí. Všichni rozumíme, když někdo mluví nějakým nářečím. Je spousta důkazů, který možná uvedl by Zdenek z historie, že ještě v 16. století prostě lidé si rozuměli, když přišli někdy ze středního východu, tak ti na severu jim rozuměli a neměli v tom problém. Nebylo to, jak je to dnes, že pokud člověk se nenaučí cizí jazyk, tak prostě tomu člověku třeba ze středního východu nebo prostě nerozumí. Takže tady začíná období, kdy se to celé mění, a ten smysl toho období je individualizace. To znamená, aby člověk byl sám za sebe. K tomu musí mít rozvinutý rozum. Čili nastává jakási etapa rozvíjení intelektu, potom i vědy. Zase dala se to v nějakým jiným pořadu, můžeme přesně ukázat, jak to probíhalo a jaký to, kdy konkrétně se to dělo v té historii, o čem máme záznamy, nebo je to doloženo v té historii, která je nám předkládána jako školská. Ti žreci skončili
v té době, anebo od té doby, prostě začala jejich likvidace. Jednak to byl důvod, když někdo napadl ten národ, tak vždycky se snažil zničit tady tyhle ty žrece, protože věděl, že ten národ se stane závislým na tom, kdo přinese tyhle ty informace, tohle tu bude tvořit ideologii. A potom měli zájem na tom je zlikvidovat i ta kasta, kterým se říkalo kšátriové nebo bojovníci, protože oni měli poslouchat zákony, které tvořili tito žreci. No a to oni nechtěli. Jak narůstala ta individualizace, tak v podstatě oni chtěli sami vládnout, mít dokonce od určité doby mít postavení dědičně, protože do určité doby byli voleni. Ale od určité doby to bylo dědičně. No a to je moment, který nastával na celém světě vždycky v různou dobu. Nemůžeme říct, že to nastalo naraz. Trvalo to třeba 1000 let, než ten posun, než k tomu došlo. Ale v podstatě u nás, když bylo začátek letopočtu, tak už ten stav byl takový, že už tohle bylo rozdělené, že tohle bylo dědičné. I sám nebyl volený. Takže to byl jakoby průběh, kdy končili ti žreci a přebírali to tady ti bojovníci. A toho využila tady nějak ta skupina, která, když mluvíme o globálním řízení, tak se jeví, že toto globální řízení souvisí s tím, co my známe o vlastně starém Egyptě, exodus Židů. Podle i současné historie to nebylo 12 let před naším letopočtem, ale bylo to 1500 let a souvisí to s vyhnáním Hyksosu. Že Hyksosové byli vlastně Židé nebo jsou Židé. Zřejmě ne všechno bylo negativně z začátku, ale výsledek byl takový, jaký je v podstatě dneska, že židovský národ byl zneužit a má momentálně takové postavení, které má. A v té historii nesehrál vždy pozitivní úlohu. Ale to globální řízení, to vlastně byli lidé, kteří vedli tenkrát ten Egypt a tato linie se jeví, že byla ještě ze staré Atlantidy. A tato linie byla, tenhle způsob řízení byl rozvíjen a tu etapu velmi podrobně popisuje Valéry Pjakin. Kdy, co, jak se stalo, čili není účelem teďka, abych to popisoval. Důležité je, že to došlo až do dnešní doby a že tato skupina disponuje velkými znalostmi a plánuje 100 a více let dopředu. Že to není jak u nás 4 roky, je někdo zvolen a vlastně mu na ničem nezáleží a není schopen na nic pochopit. Tudíž je ale právě důležité, že tato skupina není napojena na pozitivní síly. Protože už to, co dělají a to, co se děje, tak vidíme, že není přirozené, že to nemá nic společného s Bohem, s láskou, s tím, nebo jak si představujeme duchovní světy, to, co se děje. Čili evidentně tady je napojení na nějaký negativní síly. No a ta nová doba vlastně je o tom, že bychom měli přepojit. Sami není v našich silách chápat takový rozsah, který je k tomu potřeba, ale my můžeme využít znalosti, které nám předali lidé, jako byl třeba Rudolf Steiner nebo mistr Maliarik na Slovensku, kteří byli vysocí zasvěcenci a kteří nám řekli, proč, co a jak by mělo fungovat. A my můžeme svým rozumem tyto znalosti ověřovat, pozorovat a snažit se mít vlastní názor a vlastní zkušenost s tím, jestli to je správné, není správné a jak by to mělo být. Tak to bych v jednoduchosti řekl, že k té historii, jestli můžu předat štafetu. No, já bych jenom doplnil k tomu, bych to navázal na to, co jsem říkal, vlastně tu svrchovanost a suverenitu, jo, že v podstatě tu svrchovanost. Jestli můžu vyhodit tam z toho ten obrázek, protože no, ono mi to tam jinak nepřipadá. Ano, už ho sundávám, vteřinku.
Čili tu svrchovanost je schopen tvořit ten žrec, který je napojený na duchovní síly bytosti a je schopen v podstatě ty vyšší cíle potom sdělovat tady v té naší lidské úrovni a stavět vlastně pro tu společnost smysl života, jaký má být pro tu nějakou dobu. Že ta koncepce je, řekněme, nějaký povídání, které stanovuje smysl života a platí to takto postaveno po řekněme, třeba 2000 let aspoň. Jo. Když to vlastně, ty jsi řekl, Jarku, že se to potom došlo k tomu, že už ty lidi se začali rostli ve své individualizaci a ta kasta bojovníků, a to v podstatě ve všech společnostech na planetě, minimálně u bílejch lidí, začali přebírat tu moc v těch společnostech, v těch státech. A to je právě už, oni jsou schopni fungovat spíš jako na úrovni suverenity, vlastně ty bojovníci. Já jsem to chtěl ještě přirovnat s člověkem, jo? To jsme se bavili, svrchovanost a suverenita jakožto entity státu, ale když vezmeme člověka, tak vlastně člověk, když je svrchovaný, tak vlastně plní ten svůj duchovní karmický úkol. Jo? Je to tam i v tom slově, svrchovaný, svrchu, že jo, žije jako podle toho vyššího, bych tak řekl, s napojením nahoru. Kdežto vlastně, když je někdo suverén, suverénní, tak vlastně jako si rozhoduje samostatně, ale podle čeho se rozhoduje samostatně, že on si dělá, co chce, takový člověk. Jo, on nenaplňuje nějaký vyšší úkol. On prostě, já bych řekl, že má radost z té moci, jo, z toho, že to teda dokázal být samostatný, ale vlastně je takový, dělá si, co chce. Je tam takový pěkný výrok Jiřího Šifrína, že liberalismus je osvobození od mravního zákona. Jo, čili vlastně dneska tady se snaží určitý kasta bojovníků vládnout, i když dneska už to pod nich převzali v podstatě ještě nižší kasta ekonomů, tu vládu, čili jsme klesli ještě níž. A možná i k tomu využívají ještě nižší kastu nedotknutelných, kteří jsou předstrkováni jako před tyhle ty ekonomy, před ty bankéře. Takhle. Takže když to vezmu jako člověk, tak člověk, který je suverénní, tak je spíš takový jako teenager, který se dělá, co chce. No, když to ten svrchovaný už je propojený nahoru i se svým okolí, čili nedělá si, co chce, ale rozhoduje se s ohledem jako na větší celek. Já to bych řekl, že je svrchovanost, ať už je to jako u člověka, nebo vlastně u té entity jako vlastně celého národa nebo státu spíš. No, čili jestli bych to doplnil, tam je důležité si uvědomit, že v té chvíli tedy ta úroveň suverenita vlastně z toho vyššího pohledu může působit destruktivně potom tím pádem. Já bych chtěl ještě k tomu doplnit jednu věc, kterou považuji za důležitou, tak teď nevím, jestli je mě slyšet. Slyšíme tě. Jde? Samozřejmě, že je to v pořádku. Vlastně to tady už padlo, že vlastně ten vývoj šel tak, že vlastně ty první bytosti, co tady byly v tom našem eonu, v tom našeho lidství, je, že vlastně ty duše byly daleko víc takové, bych řekl, společenské. To znamená, že oni si nepříliš uvědomovali sami sebe a opravdu také neměli vypěstovaný ten rozum. To znamená, že ta vývojová linie teď jde k tomu, že vlastně buduje ten rozum a buduje se takzvané sebeuvědomění, či uvědomění si sebe sama. Ale s tím zvyšováním toho uvědomování si sebe sama vlastně roste u těch lidí taky rostou obavy o sebe sama. Ano, či snaží se jednak se zajistit, jo, zajistit si nějaké bezpečí, a to nejen jakoby tady a teď v tuto chvíli, ale potom k tomu přistupuje i nějaká snaha zabezpečit se do budoucna. Na čemž by vlastně v zásadě nebylo nic špatného, kdyby na té nejnižší úrovni ty snahy nebyly na úkor jiných. Čili proto já se chci dostat k tomu, proč vlastně je dneska důležité, abychom my si uchovali suverenitu, eventuálně svrchovanost, protože respektive co nejvyšší úroveň,
Protože pokud byť ten vývoj směřuje k tomu, že opravdu tady bude nějaké celoplanetární řízení, tak právě ono nemůže být, tady nemůže to vzniknout z toho pohledu, který tady momentálně z toho západu jde, čili na úkor jiných. Ano, si to zajišťovat. A to se momentálně děje. Čili pokud tady bude, jo, to je ten rozdíl, že ti žrecové, oni tam se ty podmínky nebudovali proto, aby oni se měli dobře a ti ostatní jako, jakoby jenom ať jim slouží a tím prostě v tom jako pomáhají. Ne. Oni tam byl ten pohled vlastně jakýsi altruistický, kdy oni se snaží vytvořit podmínky, aby se měli všichni, aby měli podmínky pro svůj růst. Když to tady tenhle ten systém, který tady vlastně se vytvořil, který tady je, tak ten se vlastně vždycky to snaží cokoliv zdroje získat prostě na úkor někoho jiného. Ano? A čili do značné míry parazitismus a přizpůsobovat vlastně celé to dění a to vlastně tu ideologii a vlastně tu koncepci přizpůsobují tomu, aby oni plnili svoje cíle, ano, aby vlastně měli, aby naplnili svoje cíle a aby ti ostatní jim vlastně v tom pomáhali a pokud jim v tom pomáhat nechtějí, tak je k tomu chtějí donutit silou. No a toto je koncepce veskrze špatná a ta koncepce nemá šanci nějakým způsobem, že by se dlouhodobě udržela, ale nicméně zatím ještě může, zatím ještě jaký ten prostor, aby ona se nějakým způsobem realizovala, tady je a proto je momentálně nutné prostě všemi dostupnými prostředky tady jim jakoby v vozovkách házet ty klasky pod nohy a snažit se, aby oni ty své cíle nenaplnili. Až se ta situace změní natolik, že ti lidé, kteří budou tu koncepci tvořit, tak ji budou skutečně tvořit s ohledem na všechny, nejen na sebe, tak potom je to v pořádku. Pak skutečně mohou vzniknout větší státní celky a klidně může vzniknout i celoplanetární vláda. Pak už to bude v pořádku. Ale za této situace ne. Teď je naopak třeba tady tyhle ty síly, jo, které vlastně působí destruktivně z toho pohledu celkového vývoje, tak těm je třeba pokud možno jaksi omezovat tu jejich možnost nějaké realizace jejich cílů. Nevím, jestli jsem to vyjádřil dostatečně jasně. Libore, bylo to moc pěkný. Já bych jenom doplnil ty řekl sebeuvědomění, že je důležité, což samozřejmě je, ale to, co jsem chtěl doplnit, že jsou dva druhy sebeuvědomění. To první je na základě srovnávání se s druhými. Mám lepší auto, mám lepší ženu, mám vyšší postavení, mám větší výdělek a proto chci zase víc. Takže to první sebeuvědomění je postaveno na srovnávání s druhým. Dneska se běžně tomu říká egoismus. Sebeuvědomění je dobrá věc. To je smysl, to je cíl. Ale pokud bychom to chtěli převrátit, aby toto sebeuvědomění na srovnávání se s druhými, potom je zdrojem toho, co jsi popsal, že ten člověk se snaží získávat výhody pro sebe na úkor druhých. Aby se to mohlo obrátit, tak je potřeba změnit ten způsob sebeuvědomění, tedy sebe na základě sebepoznání. Protože pokud já neznám sám sebe, jak jsem složený, jak funguji, nemůžu ani dobře rozumět té společnosti, protože ta společnost je de facto zrcadlem mě samého. To, co je u mě v jednotlivostech, tak v té společnosti jsou to celé skupiny lidí, které určitým způsobem myslí a činí. Tudíž tady je důležitý předpoklad k tomu, co jsi řekl velice správně, že pokud má nastat ta změna, že ti lidé, kteří by vedli tu společnost, budou myslet na prospěch ostatních, tak oni toho nebudou schopni, pokud nedojdou k nějaké míře sebeuvědomění na základě sebepoznání. Děkuji. Čili vlastně tady vlastně se dostáváme k tomu dalšímu pojmu, o kterém jsme chtěli mluvit, a to je vlastně sounáležitost, protože to je právě to uvědomění si sounáležitosti. A my si vlastně vždycky na nějaké úrovni sounáležitost uvědomujeme. A tady už to, jo, či mám to vlastně sounáležitost buď na úrovni nějaké se úzké rodiny, na úrovni nějaké širší rodiny, na úrovni nějaké skupiny, nějakého rodu, pak to může být uvědomění sounáležitosti na úrovni národa, a to je právě ten nacionalismus v tom dobrém slova smyslu, a pak tu máme uvědomění na úrovni rasy, a to je vlastně rasismus. A to je vlastně, proto se tady i s těmito pojmy operuje, protože i vlastně zároveň tyto pojmy právě označují právě tu úroveň toho,
z té sounáležitosti, to uvědomění si vlastně, že sdílím něco i s někým ostatním. Vždycky je ovšem důležité tady právě, aby tyto pojmy, aby fungovaly vlastně konstruktivně, tak nikdo nesmí se vlastně zvrhnout k tomu, aby vlastně ti ostatní pro mě byli nepřátelé. To znamená, jestli já si sounáležitost uvědomuji na úrovni své rodiny, tak většinou to přece nevnímám tak, že ostatní rodiny kolem, že to je něco, co musím zničit. No, to ne, to v žádném případě. Ani to vlastně se automaticky ne, vždycky stávají mými nepřáteli, to jenom výjimečně. A tak to vlastně postupuje vždycky. I na tom úrovni právě nacionalismu je to, ano, já si uvědomuji svoji sounáležitost se svým národem, uvědomuji si specifické cesty, specifické, bych řekl, cesty poznání, jo, které jsou dány kulturou, a uvědomuji si prostě i nějaké dějinné úkoly, které ten buď na ní spolupracují nebo nespolupracují, právě podle úrovně to uvědomění. Ale nikdy by to nemělo být tak, že budu vlastně to dělat na úkor jiných národů. Ano, to v žádném případě. To by bylo samozřejmě špatně. A úplně stejně ekvivalentně to platí právě i pro ten rasismus a pro ty jednotlivé rasy. Tam je důležitá ta spolupráce, akorát si je třeba uvědomit to, že každá ta rasa je, bych řekl, prostě má jinou kvalifikaci na něco jiného. Jo? Čili když potřebuju vykopat kanál, jo, tak tam nepozvu doktora. Když potřebuju vyoperovat slepé střevo, tak si tam nepozvu na to právě toho kopáče kanálu. Jo? Respektive můžu, ale asi by to nebylo moc moudré. No ale rozhodně to neznamená, že bych měl proti sobě stavit kopáče kanálu a doktory. Teď oni můžou krásně spolupracovat. Ano? A toto je důležité si uvědomovat. Tady tyhle souvislosti. Čili tolik snad jenom, co bych chtěl říct právě k tomu, abychom si uvědomili, proč těmi pojmy nacionalismus a rasismus, proč těmi operujeme. A zároveň bych chtěl velice, to se vlastně už dostáváme i k tomu, proč se vlastně ta situace je špatná, proč se to kazilo a kazí, právě proto, že i tyto pojmy se vlastně využívají dneska, aby postavili lidi proti sobě. Ano? To znamená, to je nakonec staré heslo, že rozděl a panuj, či rozděl lidi a pak se jim lépe vládne. Takže i tento racionalismus a rasismus je k tomu dneska zneužíván vlastně tyto pojmy a tyto vlastnosti, které jsou víceméně dané a které existují, ale buď je dokážeme ve svůj prospěch využít, anebo necháme jiné, aby je zneužívali ve svůj prospěch. Tak. A právě tomu... zneužíván tak, že vlastně bych řekl, nadnárodní řízení a přes ty své neziskovky tvrdí vlastně, že ten nacionalismus je špatně a staví tam, řekněme, ideu celého lidstva, což jako idea sounáležitosti s celým lidstvem jako je správná. Ale problém je ten, že oni to staví tak, že idea nebo prožívání sounáležitosti se svým národem je podle nich špatně, jo? Podle ty mainstreamový převládající ideologie. No ale to je nepravda. Jo? A hlavně z toho důvodu, že si to neuvědomuje ten mechanismus, že člověk, jak vidíme na tom obrázku, vlastně musí roste postupně. On nemůže jako přeskočit, že se to jeho sebeuvědomění, jak jste to tady před chvílí říkali, jak to roste, tak on nemůže mít jako nemít rád sebe a mít rád třeba celé lidstvo, jo? To nejde. Už jenom z logického důvodu, že i ten člověk samotný je součást celého lidstva, takže když nebude mít rád sebe, tak nemůže mít rád žádnou větší skupinu. Protože on sám je součástí té skupiny, jo? Že to je jako nemožný, ale oni to tak jako staví, prostě, že prostě národovědství a nacionalismus, což je to samý jiným slovem, že to je jako špatně, no ale to tak není. A je hrozně důležité si uvědomit, co to ta sounáležitost je a jak roste ten mechanismus. Tam je důležitá ta síla, vlastně tam je, jak říkal svatý Tomáš Akvinský, podobnost je příčinou milování. A teď ten člověk se narodí a má tu svoji rodinu. A tam má základní buňku, kde se tohleto učí milovat, žít a prožívat tu sounáležitost. A potom, jak roste jeho úroveň vědomí, tak se to může rozšiřovat na ten rod, na širší skupinu. A potom na ten národ. A někdo je třeba na té úrovni, že je schopen milovat jenom svoji rodinu a už ne jako jiné rodiny nebo prostě jiný národ.
A tak ať ten člověk prostě je na té úrovni, že jo. A neznamená to, že on by měl někoho nenávidět, ale prostě tu sounáležitost prožívá se skupinou o určité velikosti odpovídající jeho úrovni vědomí. A když poroste, tak už bude mít rád třeba i celou svoji občinu nebo celý národ a bude prožívat sounáležitost s tím národem. No ale když budeme tvrdit, že nacionalismus je špatně, tak vlastně se znemožní tomu člověku růst. Protože on nemá na to, aby přeskočil třeba z rodiny na celé lidstvo, nebo prostě nemá na to, aby prožíval sounáležitost jako s celým lidstvem. To jako je už poměrně vysoká úroveň vědomí. Tohle. My bychom mohli stanovit teď takový jako cíl pro nás, abychom v tom národě měli aspoň rádi a prožívali sounáležitost se svým národem. No, co chtěl říct, Libore? No, já jsem jenom chtěl podotknout nebo podtrhnout, že jsi velice dobře řekl, že vlastně člověk se to učí v rodině. Ano, vlastně tu, jo, ty sounáležitosti. No a pochopitelně, pokud ta rodina je nefunkční, no tak se tam ty sounáležitosti těžko může naučit. Nebo je to velice, velice těžké. A mimo jiné, já v tom vidím právě ten, to je jeden z důvodů, nebo možná hlavní důvod, proč vlastně ten současný systém se snaží víceméně rodinu jako takovou klasickou rodinu zlikvidovat. Aby právě tam nebylo možné, aby se ti lidé té sounáležitosti učili. Protože pokud se naučí sounáležitosti, tak se naučí spolupracovat a to je pro ty moci pány, kteří jsou vlastně z toho pohledu takzvaného tmavého práva, o tom také budeme mluvit, tak to je, ti jsou velmi nebezpeční tito lidé. Že? No, můžeme to zrovna rozebrat, že to je jeden ze zásadních způsobů, jak to nadnárodní řízení funguje v jednotlivých státech, že vlastně vezme lidi, kteří mají určitou úroveň vědomí a mají sounáležitost třeba s tou svojí rodinou, nebo se svým třeba klanem, se svou klanově korporativní skupinou, čili se svou jakoby mafií. A tyhle ty lidi vytáhne výš na úroveň celonárodní, že by měli řídit národ, ale oni nemají sounáležitost s tím národem. Pro ně není žádný problém zasazovat se o to, co jim ze zhora dají, jo? O ty notičky, které jim dají a které pokud nejsou úplně blbí, tak vidí, jakože jsou proti zájmům toho státu, nebo obyvatel toho národa, ale oni s ním nemají sounáležitost, s těmi obyvateli, tak pro ně není jako problém to řešit, protože mají sounáležitost se svým chlebodárcem, který je tam dál se svým Aspen institutem a s dalšími i tajnými organizacemi a nebo jsou chycený na to, že se dostanou do vyšších nadnárodních struktur, že jo. Víš, já nevím, třeba jeden náš premiér, nebo i více, prostě po absolvování, premiérování šli tamhle do nadnárodních organizací, jako jsou Světová banka, nebo Mezinárodní měnový fond a tady tyhle ty struktury, takže potom tam a tam samozřejmě mají úplně jiný peníze. Takže tyto lidi jsou využívaný k tomu, aby jakože vládli v těch daných státech, ale vládnou tam vlastně protinárodně, protože nemají tu sounáležitost, takže ta sounáležitost je velmi důležitý pojem v tom uvědomění a pokud bychom to chtěli napravit, tak vlastně potřebujeme umožnit těm lidem rovnovážný růst v té sounáležitosti. Což je vlastně to, že ten člověk nejdříve dostává od té skupiny, takzvaná dítě se narodí do rodiny, dostává od těch rodičů, od té rodiny, je mu zajišťovány všechny kompetence, všecko dostává, učí se, potom vyroste, zvýší se jeho schopnosti, jak i ta úroveň vědomí člověka roste v průběhu života. A potom to vrací, protože má tu sounáležitost. Takže zase se stará on o tu rodinu, nebo si založí svoji a dává té rodině. A může samozřejmě to růst dál, že on potom, že jo, každý z nás dostává od obce něco, vyváží na popelnice a tak dále. Zajišťujou opravy v té obci. A člověk může i té obci vracet a růst výš na kraj, na tu celonárodní úroveň.
A vždycky nejdřív jako dostává, buduje se ta sounáležitost a potom vrací. Jo? A takhle postupně růste. To je takový rovnovážný růst, k pomocí kterého se buduje postupně ta sounáležitost se stále větší skupinou osob. A když vlastně se to propojí s tou strukturou moci, s tou státní, řekněme, strukturou, že tam ty kádři budou postupně takhle vyrůstat, a ne, že tam budou vytahovaný nesounáležitý kádři nad národním řízením a předstrkovány v jakože volbách, aby lidi zvolili, když to bude takovýmhle rovnovážným růstem, tak to řízení bude vypadat jinak. To bude řízení potom ve prospěch té skupiny, s kterou je ten řídící pracovník sounáležitý. To je hodně důležitý prvek, jak to napravit. A s tím souvisí i druhý důležitý prvek, jak to napravit, že na té řídící pozici vždycky musí být člověk s těma schopnostma, odpovídající mravnosti, čili s odpovídající úrovní vědomí. Jo? Či tyhle to jsou dva zásadní body, jak vlastně by měl být ten pracovník na ty řídící pozici instalován. Že by měl být sounáležitý s tou skupinou, kterou má řídit, a měl by mít úroveň vědomí a schopnosti i odborné k tomu, aby mohl tu řídící pozici vykonávat. Protože dneska zase to nadnárodní řízení schválně vybírá lidi s nižšími kompetencemi, aby byli závislí na těch notičkách, které dostávají z vrchu, aby se sami nemohli rozhodovat, což se jim jako občas vymkne, a jsem tam někdo, víc třeba Kadáfi, se postavil na vlastní nohy a začal vlastně budovat ten svůj dvoreček, čili tu svoji Libii, kterou poměrně jako zvelebil, což lze doložit úplně jednoduchým faktem, kdy doba dožití Libíce byla vyšší než průměrná doba dožití Čecha. Což je poměrně jako významný tvrdý fakt, ukazující na kvalitu toho řízení, kterou tam prováděl. A přitom pan Kadáfi byl vyškolen ve Velké Británii, potom se tam podílel na nějakým převratu, ale následně, když se dostal k moci, tak začal budovat. Čímž nevylučuju to, že samozřejmě mohl dělat i jaký, řekněme, tvrdý opatření, ale ten výsledek jasně hovoří, že to bylo ve prospěch zájmu těch obyvatel. Já bych tady, tak mluv. Já jsem chtěl jenom doplnit, to je to krásně Zdeněk řekl, a tam je stále ten moment, zase proč prosím, ty lidi... ten obrázek je třeba vyhodit vždycky, protože pak mi tam nejde. Dobře. Že bylo řečeno, že ty lidi nemají sounáležitost, ale asi to není jenom toto, je tam ještě jeden další významný aspekt, proč prostě máme ty lidi, kteří pak se nazýváme psychopaty a že se dostávají potom k moci a dejí jim o moc. Právě to vysvětluje tady ty duchovní nauky, které říkají, že ten člověk v nějakém životě se narodí za odměnu v rodině nějakého krále nebo prostě rodiny, která má moc. No a tam získá postavení, na které vlastně nemá, kde on nedorostl. A on v dalším životě mu nezůstanou schopnosti, protože on byl učen. On jenom tím, že byl v té rodině, tak dostal informace, dostal prostě možnost vidět, jak se věci dělají, co většina lidí neměla nikdy. Takže měl obrovský náskok v té době před těmi lidmi. No ale v tom dalším životě, pokud to neměl vnitřně zpracované, tak ty schopnosti nemá a jediné, co mu zůstane, je touha pomoci. Obrovský silná touha pomoci. A ten člověk prostě udělá cokoliv, aby tu moc zase získal. A to jsou právě ti lidé, kteří dokáže to nadnárodní řízení vystihnout, že ten člověk je takový, a dokáže je získat a postavit do tohohle postavení, kdy oni v podstatě nic jiného nevidí než tu svoji moc. A není tam teda jenom to, že nemají tu sounáležitost, ale je tam ještě tady tato obrovský silná touha a
tah na branku, který potom způsobí to, že to vypadá tak, jak to vypadá. Děkuji. Možná a by ještě bych jenom, jestli doplním jednu věc, nebo, no. Můžu, já jenom takovou technickou. No tak mluvím, no. Že, jestli tam je vidět, tadyhle, kdo si chce tady o tom víc počíst, tak vlastně si může přečíst knížku pana Lobačevského, Politická podstata zla, která vlastně rozebírá ponerologii, poneros to je vlastně skažený nebo zlý, čili jako je věda o zlu. Jo? On se vlastně strávil celý život, aby to vydal, protože nejdřív to chtěl vydat za socíku, tomu nevyšlo, pak to chtěl vydat v USA, tomu taky nevyšlo a teprve na třetí pokus vlastně se mu to podařilo vydat, takže je to ze všech stran vlastně. Jo, tyhle ty osobnosti, které tam potom nalezou, on to nazývá jak jsi to říkal, ten název? Ponerologie? Ponerologie, no. On to nazval, on vlastně rozvíjí tady tu vědeckou disciplínu, ten pan Lobačevský. On se věnoval, i myslím, psychiatrii, takže to velmi dobře rozebral. A patokracie podle něj to je forma vlády, ve které jsou psychopati a osobnosti s poruchou osobnosti, tedy patokratické osobnosti na významných pozicích moci. Jo, čili jako výborná knížka, doporučuju. Ano. Ale nemusíme to tady rozebírat, prostě psychopaty, no. Můžeme radši rozebírat něco východiskou. Já jsem k tomu právě chtěl podotknout, že co je podstatné také, jak o tom mluvil Jarek, že vlastně tito lidé, kteří vlastně mají to ústřední snažení jenom získat moc a pořídí všecko tomu, aby získali tu moc, tak většinou tedy vlastně působí destruktivně nejen na to okolí, ale a to není tak vidět a oni si to možná ani neuvědomují, ale hlavně působí destruktivně sami na sebe potom vlastně také. Ano, to je velice důležité. Jestli můžu, tady je takový pohled s tím vlastenectvím, že jsou je hodně vlastenců a oni chtějí teda změnit tu vládu, respektive dostat se do té vlády. A my nevíme, jestli jim vadí to, že je okrádán jejich bližní, anebo to, že nemůžou sami krást. To se pozná, až se dostanou té moci. Já si myslím, že obojí. No, vyskytují se tam obojí, ano. Dobře. Tak jo, tak pokračujte. To vlastenectví, když jsi řekl, tak jenom technicky jsme rozlišit vlastenectví, jak je vlastně láska nebo sounáležitost, aby jsme nepoužívali tak vysoký pojem, sounáležitost s tím územím nějak vyděleným, kdežto vlastně nacionalismus, národovectví je sounáležitost s tou skupinou osob, s tím národem. Jo? Nejsou to protiřečící si věci, ale jsou to trošku jiný okruhy. Že v té vlastenectví ten člověk má sounáležitost vlastně s tím územím a řekněme i s tím možná státem. No, ono to začne být důležité ve chvíli, kdy je vícenárodní stát. Pokud je vícenárodní stát, tak tam potom všichni mají vlastenectví, ale národovectví má každé ke svému národu. Ano. A tam je potom velmi složité řízení, tohle to pochopit a vést to tak, aby se rozvíjely ty jednotlivé národy a aby nedosázelo ke konfliktům, to je velké umění a bez toho, pokud tohle se nenaučíme a nebudeme chápat, tak není možné vybudovat to, co by se mělo vybudovat, tady ta střední Evropa, Bystrojmoří a další pojmy, které s tím souvisí. Takže to je ale asi jiná kapitola. Já bych jenom možná, taky to možná je trošku mimo téma, ale myslím si, že to je důležité a to si, myslím, na to by asi byl největší odborník právě Jarek, že totiž to má ještě jiné, bych řekl, aspekty, právě ten vztah k tomu, jakoby k tomu, k té vlasti, k tomu určitému území, protože, a to je to, co se dneska velmi porušuje, protože vlastně mě, pro mě jako pro bytost, jakoby s fyzickým tělem, která potřebuje výživu, tak víme, že jaksi lepší je teda, nejlepší je rostlina, výroba, ale právě rostlina nebo něco, co bylo vypěstováno právě na tom území, ke kterému já mám právě ten vztah. To znamená, dá se říct, že čím byla jaksi blíže ke mně ta rostlina vypěstovaná, tím vlastně má lepší, jako lepší účinky, jak má, jako je kvalitnější pro mě. Čili potom vlastně takové nějaké dovozy nějakých potravin někde z Jižní Ameriky, tady v tomhle tom to je úplně proti přirozenosti vlastně.
Já bych si dovolil teda navázat na to, co řekl Jarek, že to je náročný, když je ten vícenárodní stát, to potom nastavit a ukázat na tom, vlastně my rozlišujeme v té naší moravské koncepční skupině světlé a tmavé právo, čili bych ukázal, co to je světlý právo a tmavý právo, že to světlý právo je vlastně aplikace konů, a ty bych měl vysvětlit asi, co jsou kony, abych nebyl nesrozumitelný. Kony jsou vlastně pravidla fungování vesmíru, jo, ty úplně základní. A teďka, jak říká Jarek, že může být ten stát vícenárodní, tak je potřeba pochopit v podstatě vývojovou úroveň každého toho národa tam. A teďko aplikovat vlastně na tu společnost přiměřeně ty kony. Přiměřeně té vývojové úrovni prostě těch národů. Jo? A tím vlastně umožnit, jak jsme si říkali při té sounáležitosti, že takhle pomaličku je ten rovnovážný rozvoj, jo? Že ta bytost vlastně roste, tak aby vlastně v té společnosti mohl fungovat takzvaný rovnovážný rozvoj zvyšující kvalitu života. To si můžeme potom říct, co to je. A jenom oproti tomu teda řeknu to, co říkáme, to temné právo, co je, tak to temné právo je zase aplikace konů, či nastavení takových pravidel, které je nepřiměřené té vývojové úrovni společnosti. Jo? A to vede právě k nerovnovážnému rozvoji. Jo? To znamená, že se to nastaví moc nízko, že si každý může dělat, co chce, třeba ty pravidla, a tím pádem vlastně může se vesele parazitovat, jo, anebo se to nastaví zase moc vysoko a pak to nikdo nesplňuje a je to pro ty lidi jako nesplnitelné a taky to vlastně utlumuje jejich rozvoj. Čili my vlastně máme takový kritérium, jak posuzovat v podstatě, co je prospěšné a neprospěšné, že jestli to urychluje nebo zpomaluje vlastně růst lidí. Jo, a tu, jako světlé teda označujeme tu formu toho prvku, která to urychluje. A jako tmavé to co brzdí. Jo. No a teďka v současné době, vlastně když se podíváme třeba na role, jak se lidi můžou k sobě stavět, tak jako světlé my označujeme takové nastavení vztahu a vzájemných rolí, které teda pomáhá těm lidem v tom růstu. A v současné době je to tak, že když jsou dva lidi na stejné úrovni, tak vlastně ten postoj světlý je, že člověk člověku je bratrem. Jo? A ten temný současný postoj je, že člověk člověku je soupeřem. Jo? To vychází vlastně z těch ideologií, které jsou do společnosti nahrané. Jo, na té základní úrovni je to vlastně světonázorová ideologie vlastně Darwina, který říká, že vlastně druhy se mezi sebou jako soupeří a perou se o přežití. Jo, to je na takový té základní úrovni, ta ideologie. Na společenské úrovni ta ideologie je vlastně marxistická teze, kdy mají mezi sebou soupeřit vlastně třídy. Jo, mají se, jak tady Libor říkal, že by ty doktoři s těma kopáčema vlastně měli jako spolu soupeřit, jo. Ale světlý právo říká, když by to teda byli lidi na různé úrovni, tak by měl být člověk člověku otcem nebo zespoda synem. Jo, když jsou ty lidi na různé úrovni, tak a v úctě mají zaujmout postoj otcovsko-synovský, jo. Když to v tom temném právu vlastně je těma ideologiema odobřeno to, že člověk může toho druhého zlikvidovat, parazitovat na něm, jo, vybrakovat z něj, co jde. Ať už to vlastně vyplývá z toho darwinismu i z téhle marxistické teze, že mají spolu bojovat, anebo i vlastně to zrealizoval do té hmoty pan Hitler se svým dílem Můj boj, jo? Protože tam je boj druhů, boj tříd lidských a on měl Můj boj, pomocí kterého vykantril miliony Slovanů.
Takže to je, tady je vidět vlastně ten rozdíl, jo, mezi temným a světlým právem, tak jak ho chápeme, a základem, to, co v dnešní společnosti je, tak v dnešní společnosti je vlastně nahraný do hlav lidí udržitelný rozvoj, takzvaný. Jo, vidíte, že se s tím furt v médiích setkáváte, furt se přemýlá udržitelný rozvoj, a on je vlastně takovým odsadou, plackou, na který probíhá vlastně depopulace lidstva, která je realizována pomocí všelijakých Green Dealů, který slouží k tomu, aby nám sebrali auta a mohli nás lépe ovládat a tak dále, že jo? Aby nám sebrali energie, aby zůstala jenom elektrika, aby nás mohli ovládat. A to se děje všechno na základě té ideologie udržitelného rozvoje, protože ty řídící kádry, ty to mají nahraný do hlavy, ten udržitelný rozvoj, že to je potřeba, že těch lidí je tady moc, je tady jakási teze o tom, že jsme přelídněni, což pokud by se lidi chovali jako kobylky, čili jako Američani, kdy spotřebovávají 40% světový zdrojů a způsobují, myslím, ještě o trošku víc světového odpadu, tak pak samozřejmě nezbyde, než ty lidi vykantrit, jo, ta depopulace. Ale proti tomu vlastně stojí ten rovnovážný rozvoj. Jo? A já jsem chtěl říct to, že jestliže ty řídící kádry mají nahraný do hlav ten udržitelný rozvoj, tak oni potom souhlasí, protože se jim zdá, že je potřeba ty lidi zdepopulovat, že je potřeba je vymazat, tak oni souhlasí potom s těma Green Dealama a s těma covidovejma psychologickýma operacema, aby byli lidi naočkovaní a potom postupně depopulizovaní. Takže s tím souhlasí, jo? Ale my proti tomu stavíme rovnovážný rozvoj zvyšující kvalitu života. A to bych poprosil Jaroslava, aby pár slov k tomu řekl. Děkuju. Ten hlavní princip rovnovážného rozvoje spočívá v tom, ve změně struktury spotřeby. Čili ne omezit spotřebu, ale zvýšit spotřebu. Mnohonásobně zvýšit. Ale ne v oblasti hmotné a tělesné, ale v oblasti duševní a duchovní. Ve své době mistr Maliarik udělal takový přehled těch úrovní a očísloval je. A právě čím výš pracujete, myslím si třeba v té mravní úrovni, tam jsou obrovské čísla a v duchovní jsou úplně hrozně velké. Co člověk může prožívat za energie, za blaho. To nemůže získat, když si koupí něco hmotného, tak mu to vydrží nějakou dobu, třeba 14 dnů a pak by chtěl zase něco jiného, že jo. Tady u těchto schopností, kdy člověk umí pracovat v té oblasti duchovní, tak to může prožívat, kdykoliv si to uvědomí, kdykoliv se sklidní, kdykoliv prostě se napojí. Proto pokud by lidé se začali čerpat zdroje v oblasti duševní, to znamená třeba tanec, zpěv, folklor, prožívání, umění, tak prostě tam jsou náklady nesrovnatelně menší, než jsou v oblasti hmotné a tělesné. Pokud by se zaměřili na oblast duchovní, skoro nejsou potřeba žádné prostředky z přírodních zdrojů. Přitom tam jsou největší energie, tam může nejvíc získat. A je tam nejmenší náklad. To znamená, ta společnost, ať chce nebo nechce, se musí v tomto smyslu představit. A to je i ten smysl toho, že je povoleno z těch duchovních světů, že je tady tlak na nás, abychom prostě představili ty hodnoty. A pokud je nepředstavíme, tak to nepřežije. Prostě dál mohou jenom ti, kteří ty hodnoty představí. Protože pokud by zde byli všichni, i ti, kteří nejsou ochotni v této době je představit, tak to nepůjde udělat. Takže nějakým způsobem bude zajišťováno, ať už to bude silou tady toho globálního řízení, anebo třeba přírodníma katastrofama, tak bude zajišťováno to, že ti lidé, kteří nejsou ochotní, anebo prostě nejsou schopni pochopit, prostě jsou nějak zaměření materiálně, tak
jim bude těžké, jim budou kládeny takové překážky, že to nepřečkají. Budou mít si velké problémy. Tudíž dává to potom i to pochopení smyslu toho, co se děje. Nic se neděje bezdůvodně. Všechno, co se dneska děje, má nějaký cíl. I když to dělá někdo s negativním úmyslem, jako třeba to globální řízení, tak i to musí být povoleno z vrchu duchovních světů. A má to nějaký smysl. Pokud by byl naplněn účel, proč vlastně je to negativní působení na nás, na lidi, oni skončí. Oni skončí ze dne na den, oni nebudou mít šanci v tom pokračovat. Okamžitě skončí. Takže je nutno vidět to řešení, trošku teda tím i naznačuji, že tady není řešení mít, když má někdo tank, tak mít dva tanky. Když má někdo atomovou bombu, tak mít neutronovou bombu. Tady má to nejde řešit. Tady řešení není. Tady já musím umět dokázat prostě sám sebe změnit a pak pokud možno pomoct druhým k té změně. Pokud bude dostatečný počet lidí, kteří se dokáží změnit, tak oni sami budou vnímat a budou vědět, co mají udělat a jak mají udělat. Víš, o čem teď tady právě mluvíme. A k té změně dojde a bude jí obrovsky napomoženo i z těch duchovních světů. Budou takové možnosti a dojde k takovým vlivům a situacím, kterým si nedovedeme vůbec dneska ani představit. Ale to základní, o co se hraje, je ta naše změna. Ne to, jestli bude zřízení takové nebo makové, nebo jestli tam bude ten nebo onen. To jsou všechno až druho nebo třetí řadé skutečnosti. Ta podstatná je ta změna toho člověka. Čili změna z tohohle nerovnovážného rozvoje, který jsme si popsali, co znamená, na ten rovnovážný. A ten rovnovážný spočívá vlastně v tom, že uvedení do rovnováhy musí být uvedeno do rovnováhy s těma získávání zážitků a zdrojů, který není na úkor planety, přírodních zdrojů. Protože tu planetu bychom si zničili, jako si zničíme tělo, jako ten, kdo používá drogy, tak vlastně sám sebe zničí. My se tak chováme teďka v určité planetě. To prostě nejde. Tudy má cesta nevede. To se musí změnit. Děkuji. Ano, děkuju. No, já bych k tomu měl dvě poznámky. Říká to Jarek velice dobře, co je ovšem podstatné. Nemůže to fungovat tak, že tady najednou nastoupí nějací ti takzvaně osvícení a začnou na sílu všechny měnit. Ne, ta změna musí přijít od vás samotných. Ano, musí jít od vás. Nemůže ji provádět na vás někdo jiný. To většinou nefunguje. To je jedna poznámka. A pak jedna velice důležitá věc k tomu zvyšování spotřeby. Ano, to je velice správné. Tam je důležité si ovšem uvědomit, že právě tam jde o takzvané sdílení. To je velice podstatné. Ano, protože samozřejmě i materiální věci lze na určité úrovni sdílet. To je pravda. V určitých směrech i tady se chováme velice nehospodárně. To je pravda. Ale ať tak nebo tak, když to vezme úplně na ten nejnižší úrovni, tak když tady někde leží rohlík a s ním ho já, tak už ho nemůže sníst někdo jiný. Ano, ale pokud je tady nějaká znalost, já to vždycky říkám na takové situaci, že já třeba znám Pythagorovu větu a já ji naučím jednoho, 50 lidí, 100 lidí, ať jich naučím sebe většinou, mě toho neubude, já tu znalost mám pořád stejnou. Ano, a to je právě to je ten rozdíl právě v těch zdrojích čistě materiálních a potom v těch zdrojích nemateriálních. Čiže tam opravdu, tam nejsou žádné meze růstu, ano, u těch nemateriálních zdrojů. Tak to jenom k tomu. Děkuji. To bylo pěkné, Libore, děkuji. Hej, díky taky. No a teď vlastně my se dostáváme k tomu, vlastně, že jsme v nějaké situaci a teď, jak z toho vem, tady ten tlak toho nadnárodního řízení, který se silou jak snaží prostě prosadit tu svoji vizi a to, jaká ta vize je, to už tady také padlo, čili ta vize je taková ovládnout ty celosvětové zdroje, dostat je pod svoji nadvládu, potom výrazně omezit vlastně tady počet lidí na světě, protože se jim zdá, že je tady příliš mnoho lidí, kteří ty zdroje spotřebovávají a tím pádem na ně, kteří se považují za něco víc, tak na ně zbývá potom méně. A to vlastně, to jsou vlastně ty, to je ten základ. No a to je potom provázeno tím, že pochopitelně i to množství určité, které tady má zbyt,
tak víceméně má být obslužné, ano, to znamená, že má tady sloužit vlastně jakoby opravdu něco, co dřív, prostě co dělali ty nějaké námezní síly, nebo otroci, nebo nevolníci, prostě aby na ně dělali. Ano, tak potom mají. Ti ostatní, kteří oni nedokážou využít, tak oni je nazývají neužitečnými jedlíky. To znamená, že oni z nich žádný užitek nemají, takže je nepotřebují na tom světě. Takže toto je vlastně jedna koncepce. A teď je právě, když jsme tady mluvili o nějaké sounáležitosti, tak to je další neštěstí té dnešní doby, že právě vlastně přes ty zejména neziskové organizace se tady prostě prosazují určité ideologie, víc například právě multikulturalismus a LGBTQ agendy a všecko toto. A tím vlastně oni, tyto agendy jsou samozřejmě psychologicky, mají jakoby tu svoji ideologii zpracovanou velice dobře a zejména mladí lidé tomu často podléhají. To znamená, že oni tu svoji sounáležitost už necítí se svým národem, ale cítí tady s nějakou nadnárodní organizací. A zase nemůžu říct jakoby obecně, jako sounáležitost s tím je špatně, s tím je dobře, to jakoby takové ne. Tam jakoby musíme se na to dívat, ne že na jako nacionalismu špatně a nějaká nadnárodní organizace špatně, vždycky je třeba vnímat cíle. Ano, jaké cíle to naplňuje? Ano, co jsou vlastně ty potřeby, ano, a cíle, co ta organizace naplňuje. A to si musím uvědomit, když něco podporují, co tím vlastně ve skutečnosti, co podporují, co vlastně, čemu dávám tu svoji podporu. Když se například typickým příkladem, který si dneska můžeme vzít, máme tady obrovskou podporu, nebo snažíme se tady získat obrovské zdroje, jdou na Ukrajinu a snažíme se podporovat Ukrajinu. Ale teď vlastně je to velice vágně řečené, co vlastně podporujeme. Ano? Protože ano, i tam žijí lidé, kteří jsou třeba v nějaké tíživé situaci a zcela jistě si podporu zaslouží. Ano? Ale ve chvíli, kdy tam podporujeme nějaké řízení, ano? Nějakou koncepci řízení, se kterou já teda buď jsem, ale to si musím uvědomit, že vlastně to podpora zejména tomu řízení. A pokud jsem v souladu s tím řízením, které tam je, tak budíš, tak to podporujte. Ale když tím souladu nejsem s tím, jak tam to řízení probíhá, tak já bohužel, já to potom podporovat nemohu. Ale samozřejmě zase potom se to všichni budou snažit postavit, takže já jsem proti těm Ukrajincům nějak zaujatý, ne. Já jsem všemi deseti proti tomu, aby se těm běžným lidem pomohlo. Ano, ale nejsem proto, aby se podporoval ten typ řízení, který tam momentálně probíhá. Takže toto je jenom klidně tomu, čili podstatné je vždycky, co vlastně tím skutečně, jaké jsou skutečné cíle toho, co já podporuji. To je si je třeba uvědomit. No, prosím. Igor, ty jsi vlastně to chtěl už otočit, abychom hledali to řešení ve ano. společnosti, ale já bych zkusil ještě se vrátit k tomu řešení u nás samých, protože jak jsme řekli, pokud nedovedu změnit sám sebe, nepodaří se mě změnit společnost. A to změnění sama sebe, musíme si říct, jestli je pravda to, že jsme obrazem Boží, tak je každý člověk z principu dobrý. A pak je otázka, proč je to lízla, proč jsou lidi tak špatní? Protože to taky vidíme. Kde je ta příčina? Pokud tu příčinu neodhalíme v sobě, tak ji nemůžeme napravit, nemůžeme ji změnit. Jeví se, že ta příčina je v působení zvenku na nás. Můžeme to nazvat zlo, negativní, ale zase můžeme si říct, kdyby toho nebylo, bylo by na světě dobře. Ale jeví se, že z hlediska toho duchovního vývoje našeho je to zcela nezbytné, protože to je překážka nebo překážky, které máme překonat. Pokud je nepřekonáme, tak nezesílíme jako to kuře. Že jo? Když bychom mu rozlámali tu skořápku, ono samo neprorazilo, tak ono potom zdechne. Ono nemá sílu dál žít. Čili my, pokud máme dál žít, musíme překonat překážky, které jsou před nás kladeny. Ta první překážka, která byla člověku dána ještě v době lemurské, tak je to, čemu se říká první hřích. To znamená určité bytosti, které byly nebo jsou ve vývoji opožděné, tak potřebovali s člověkem kooperovat a ovládat ho. K tomu, aby se jim to podařilo, tak zajistili odstřihnutí tehdejšího člověka od duchovních světů. Protože ten člověk nedokázal dělat chyby. Pokud byl ve spojení s duchovními světy, jednal podle nich a nedělal žádné chyby. Pokud bylo přerušeno toto spojení, tak potom on začal rozlišovat,
ne co je dobro a zlo, ale co mu dělá dobře a co mu dobře nedělá. My víme, že to, co nám dělá dobře, není vždycky dobro. A to, co je pro nás nepříjemné, není zlo. Víme, že třeba se vyloženě vyhledávají takzvaně nekomfortní zóna. Člověk vstupuje do nekomfortní zóny, aby překonal tuto situaci a tím zesílil. Čili vědomě to lepší. Dneska to víme, to v psychologii známe. Ale ne každý si to uvědomuje a snaží se vyhnout tomu, co je mu nepříjemné. I za cenu, že se dopustí nějakého přestupku, že někomu ublíží, hodí klacek pod nohy nebo dosáhne nějakého odstranění toho negativního způsobem, který není korektní. Čili první je začít rozlišovat mezi tím, co mě dělá dobře a co je pro mě dobro. A naopak, protistrany, že to, co mě je nepříjemné, nemusí být zlo. Naopak, může to být pro mě dobro. Čili v této rovině, pokud člověk dělá chyby, tak se zaviňuje a vytváří si napojení na tyto bytosti, které pak mu diktují a ovládají, vlastně ovládají. Třeba takový příklad určitý, není úplně přesný, ale je alkoholik, který prostě naslibuje, že už chce žít správně, ale ty síly, které ho ovládají, jsou tak silné, že on zas udělá to, že jde a pije. Ještě horší je to s drogami. Čili ten člověk se dostane úplně pod cizí vliv. Samozřejmě v běžném životě to není tak výrazné, ale pokud člověk je pod tím vlivem, že nerozlišuje, co je pro něho skutečně dobro a co je zlo, tak prostě dělá tyto chyby. Druhá rovina je tehdy, když se naučím pracovat s myslí. Čili umím uchopovat pojmy, sestavovat je do nějakých soustav, do nějakých myšlenkových map a teďka s tím pracovat. To je výborné a to je důležité, ale ve chvíli, kdy já přestanu mít vztah k tomu, jestli je to reálné, jestli je to v procesu, jestli to je funkční a tvořím jenom nějaké úvahy, poznatky, které vlastně nesouvisí se skutečností, tak se dostávám zase mimo realitu a pak jsou snadno zneužitelné, že vytvářím nějaké myšlenky a zásady, které nejsou dobré, škodí té společnosti, jsou neužitečné. Minimálně jsou neužitečné. Čili zase poctivost, to myšlení, ta kontrola, jestli to je reálné, jestli to odpovídá skutečnosti, jestli jsem v reálu a hlavně nelpím na tom, že něco vím, tak na tom nemůžu lpět, protože musím vědět, že ta skutečnost nebo soucno je tak složité, nebo přesně řečeno, my tak málo z něho víme, že nemohu si být nikdy jistý, že skutečně všechno tím rozumem uchopuju dobře. Víš, Sokrates, kdy řekl, vím, že nic nevím, ale to nebylo, že on by nic nevěděl. Naopak v meditacích najednou uviděl něco, mnohem víc, než bylo to, co měl uchopeno jako znalosti. A z toho došel k tomu, že v podstatě to všechno vědění, které je rozumové, je nic proti tomu, když přímo poznávám. Takže to je druhý moment, kde je možno nás uchopit tady těmihle zase jinými negativními bytostmi a jsme potom vedeni k tomu, že jim sloužíme. A třetí stupeň je u toho právě sebeuvědomění, kdy já nemám to pravé sebepoznání a moje sebevědomí je postaveno na tom, že jsem v něčem lepší, než je ten druhý. A z toho pak najednou získávám ten pocit oprávnění toho druhého zneužívat, zotročovat, dokonce ho i zabít, protože já jsem lepší, rozlišujeme užitečná a neužitečná zvířata. Jo? Ta neužitečná se můžou zabít, protože k ničemu nejsou. Že? A ta užitečná, ty vlastně chováme jako domácí zvířata, ale pak jak ji zabijeme. Takže to je třetí jakoby stupeň, pak jsou ještě další, ale ty už asi nemůžu třeba rozvíjet, protože s tím to není
takový problém v dnešní společnosti. Ale tyto tři, které jsem uvedl, kdy já přestávám rozlišovat to, že, jak řekl Zdenek, jestli jsem někde dokonalejší, tak bych měl pomáhat těm druhým. A ne je se snažit ovládat a získat z nich něco na jejich úkor. Tak možná jenom pro jednoduchost. Jako je to všechno ještě mnohem složitější, ale pro jednoduchost je to důležité si uvědomit, že pokud nevyřeším tu cestu sám v sobě, nevyřeším ji ani v té společnosti. Musí být určitý počet lidí, který dokázal to vyřešit sám v sobě, který bude schopen vyřešit to v té společnosti. Já bych jenom ještě dodal k tomu jednu věc, že pak také existuje ten druhý extrém na úrovni toho jednotlivce, že naopak je tam jakoby takový ten pocit méněcennosti u těch lidí, že oni si právě mají ten dojem, jakože nedosahují nějakých kvalit, ale mají obrovský strach, že to poznají ti ostatní. Ano, tak se to snaží různými způsoby maskovat. No a to taky většinou vede k nepěkným koncům. Dobře, takže to bychom měli toto. No a už jsme tady vlastně zároveň nakousli, nebo už tady vlastně padlo něco, vlastně nějaká řešení, jaké vlastně řešení my tady vidíme, proto co by mohlo tu situaci vlastně obrátit, minimálně tedy k té naší vizi, jak my to vidíme, protože zase přiznáváme, že jsou lidé, kteří mohou mít ty vize jiné, to je naprosto v pořádku a jde o to, o těch věcech diskutovat, ano a ne postavit si dopředu tady nějakou, bych řekl, nějakou ideologii a hned všechny ostatní, kteří s tou ideologií nesouhlasí, tak je označit za dezoláty. Takže já bych možná teď ještě znova předal v rámci toho řešení ještě slovo tady Jarkovi Škořilovi, protože on tady má něco o tom, vidím tady kopné právo. Takže jestli k tomu bys chtěl, Jarku, něco říct tady k těm řešením. No ještě bych předběhl, já jsem tam pak dopsal jeden bod, víš, to je vlastně, že na začátku je ta ideologie, to kopné právo je až zatím. Ono to mluvil Zdeněk, ale přece si myslím, že by to zasloužilo si říct aspoň principiálně, že na začátku musí být jiná ideologie. My jsme řekli, že místo nerovnovážného rozvoje, rovnovážný rozvoj. Oni tomu říkají teď udržitelný rozvoj, mají tu ideologii. No. Ano, místo udržitelného rozvoje, rovnovážný rozvoj. Pokud my nebudeme mít tuto vlastní ideologii, která je reálná, tak bude platit ta ideologie, která je tady nastavena. To znamená ten udržitelný rozvoj a ta depopulace. Čili musí být zde jasně definovaný principy, které umožňují tento rovnovážný rozvoj. Pokud nebudou, budou platit tady ty, které nastavilo globální řízení. Kdo se pohybuje mezi třeba i na akademické půdě, tak zjistíte, že prostě ti vedoucí představitelé nebo ti odborníci, vědci, prostě oni to už přijali za své, tu depopulaci. Oni ví, že se s tím nedá nic dělat. To tak musí být. A to je ten princip, který pokud my nezměníme, tak prostě se nemůže nic změnit. To je obrovský zásadní věc. To musí být na prvním místě. Dostat do společnosti představu, že to může být jinak, že tady nemusí být to utažení opasků, ale že tady může být naopak víc získat, rozšíření, získat větší zdroje. Ale prostě jak to udělat? No ne v té oblasti hmotné a tělesné, vlastně duševní a duchovní. Samozřejmě musí se vytvořit návody, třeba yoga, to pár lidí to cvičí, když dneska je to dost. By to mohl každý cvičit. Vemte si dřív, folklor, ten člověk dokázal vyzářit radost i smutek. Každý přepětí dokázal vybalancovat takzvanou duševní hygienu takým jednoduchým způsobem, naprosto přirozeným každému člověku v té době. Kdo to dnes dokáže? Se člověk dívá jenom na televizi, na co tam vidí? Negaci, vraždy, války. To v něm vyvolává ještě větší napětí. Čili prostě nemusí to být nic tak složitýho, nemusí to být něco, že se někdo stane svatým, ale vůbec ne. Úplně obyčejné věci, obyčejný život. Jako lidi třeba jsou lidi, kteří učí ty druhý lidi, že prožít pohyb.
To je něco obrovského. Kdo jste se s tím setkal, tak to, když se naučíte, tak prostě to je neuvěřitelné. Co člověk může zažívat jenom tím, že si zvědomí svůj pohyb a provádí svobodně, vědomě pohyb. To samý může dělat s tím zpěvem, s dechem, ale i s jídlem. Prostě je to jiný pohled na obyčejný život. Nejde tady o žádný zázrak, že se má změnit ten člověk tak, že najednou bude absolutně dokonalý. Ne, obyčejný život, každodenní život bude dělat jinak, bude ho dělat vědoměji. Je tam zase to sebeuvědomění. Čili to je obrovsky důležitý. Pokud toto nevstoupí do společnosti, ta změna nepůjde udělat. Bude platit a bude se realizovat tady ten projekt, který je nastavený globálním řízením. Tak to je k té ideologii. To mě přišlo jako, že je zásadní, jo? Že pokud si tohle to neuvědomíme, nepodaří se to změnit. Jo? I když budou obrovské představy a teď budou, jak to organizovat a že kdo bude premiérem a kdo bude ministrem financí. Fakt tam to není. Ano, já bych jenom dodal, máš pravdu, Jarku, víme, že existují úrovně řízení. A samozřejmě, pokud chci na nižší úrovni něco měnit, co odporuje té vyšší úrovni řízení, tak nemám šanci tam něco změnit. Ne, já to musím měnit na té vyšší úrovni, jinak to nejde. Takže teď můžu přejít k tomu, co jsi řekl. K tomu kopnému právu. Kopný právo, protože to je ze slovanství. My víme, že dřív fungovalo kopný právo. Zdenek to má na svém webu. Slovanská kultura, je tam krásný článek o tom, jak to fungovalo, jo? Jaký tam byly principy, že někdo mohl rozhodovat jenom ten, kdo byl úspěšný hospodář. Jenom ten měl možnost rozhodovat. Kdo nebyl úspěšný a nebo nebyl hospodářem, nemohl o ničem rozhodovat. Potom byla podmínka jednomyslnosti, že se všichni shodli na daném řešení. A třetí, co v tom bylo velmi důležité, tak ty zákony anebo rozhodování sporu rozhodovali ty vyšší, ti žreci, nebo oni byli celý hierarchii, nebyli jenom ti nejvyšší. A ty rozhodovali spor. Čili byl zde někdo moudrý, který rozhodl v případě nějakého sporu. A jak šel ten vývoj, tak ti, že se volili desátníci, to byl člověk, který zastupoval 10 lidí. Setníci, to byl člověk, který zastupoval 100 lidí. Tisícníci, člověk, který zastupoval 1000 lidí. No ale co se dělo? Jak ta společnost se rozvíjela, rostl obchod, tak se vytvářela obchodní centra, kulturní centra, hospodářská centra, tedy města. A tam byli ty tisícníci. Probíhala ta kaliuga, to, co jsme si už řekli. To znamená, ti lidé potom začali mít ten pocit, že vlastně jsou chytřejší, lepší než ti, kterými byli zvoleni. A jejich úsilí bylo o tom, aby to postavení měli dědičně. A my víme, že to dítě nemusí vždycky být jako ten rodič. Takže to už byla velká zásadní chyba. Souvislo to s tím, co řekl tady Libor, že ten člověk chtěl být zabezpečen, chtěl mít pro tu svou rodinu, kde cítil tu svou náležitost, tak chtěl mít jistotu, že se bude mít dobře i v těch dalších generacích. Tak to chtěl zajistit pro ně tím, že to postavení bylo dědičné. My už jsme, že jo, v době, co se učíme o historii, tak vlastně to je tam jako, že to je samozřejmě, že tak bylo. Ne, nebylo to tak. Byli voleni. A kdo nesplňoval, nebyl, nemohl být jako v té určité funkci na té určité úrovni. Takže se to celý postupně zvrhlo. Do té dnešní doby, do té dnešní podoby. Víme, že třeba to, že je volen ten a volí ten, kdo něco dokáže, tak vlastně to v té pozdější době, ještě ve středověku, byly stavy. Víme, jak to dopadlo v 1620, že ty stavy to nedokázali zvládnout. Je důležité se z toho poučit, proč to tenkrát nefungovalo. Ale jinak v té době stále to bylo to pokračování toho kopného práva, bylo v podobě těch stavů. No a dneska
Když bychom se chtěli vrátit zase někde zpět, tak určitě nemůžeme jít zpátky do té doby a vzít tak, jak to bylo, protože nemáme žrece, nemáme lidi, kteří v dnešní soustavě politických stran, tam nejsou lidé, kteří mají ty zkušenosti v daném oboru. To tam proto, že, jak jsme si řekli, chtějí moc, tak tam jdou a dělají to, co se jim řekne. Ne všichni samozřejmě. Ale celkově je to tak. Čili je potřeba toto změnit. Já bych k tomu jenom dodal to, že nemůžeme jednoznačně, že nemáme, ale nejsou veřejně známi a tím pádem nemají tu obecnou autoritu tito lidé. Ano, to je ten problém. Ano, ano, to říkáš dobře, to platí stejně u těch žreců. Žrecové jsou ano. Stále, vždycky byli a jsou, ano. Ale nejsou společensky uznávaní. Čili ano. My bychom měli vytvářet mechanizmy, aby tito lidé měli nějakou váhu, jejich slovo, a potom, aby ve společnosti rozhodovali lidé, kteří té dané věci rozumí. A aby volili lidé, kteří ví o tom něco. Že nemůže volit ten něco v nějakém oboru nebo oblasti, když tomu vůbec nerozumí. To znamená, pak začne volit podle toho, jaký ten člověk má v oblečení, a nebo jestli vypadá dobře, jestli se usmívá, nebo jestli druzí o něm říkají, že je jako dobrý. To je špatně. To je základ toho, že nemůže dojít k objektivnímu posouzení, kdo má tu funkci vykonávat a kdo ne. To vlastně zároveň tady narazil vlastně na určité, já tomu říkám, limity demokracie, ano, limity demokratického rozhodování, že nemůžou rozhodovat všichni, pouze ti, kdo k tomu mají nějakou kvalifikaci vždycky. Bez toho to jinak to nemá smysl. A já bych jenom ještě tady jednu osobní technickou poznámku. Jestli můžu tady k tomu taky, no. Jestli jen tak pro zajímavost. Jestli, ale já jenom řeknu ještě jednu poznámečku, pak tě nechám, Pavle, jenom k tomu kopnému právu. Protože já to, no to, říkám, to už potom nemá cenu, protože já jsem chtěl jenom reagovat tady na to, že nemůžou volit všichni. Ale no, tak vždyť to přece ten současný establishment chce. Oni chtějí, aby ty podle nich dezoláti vůbec neměli právo volit. Jak se stají s tím vypořádat? Je to no, přesně, tak, oni to mají úplně opačně postavený samozřejmě, že? Než by to mělo být. No ano, to je úplně jiné, to je postaveno ideologicky, tady jde o to. No ale aby takhle lidé tomu se to zvrhlo taky, že jo? Oni to vlastně takto chtějí, aby nevolili ty, kteří prostě jsou dezoláti. No. Samozřejmě, že pořád se mluví o demokracii, nicméně ta snaha, no, co nejméně jakoby odstavit vlastně od nějakého rozhodování, ty řekl v vozovkách obecně obyčejné lidi, tak to je tady velice silná. Mm-hmm. No, takže tohle to je... V čem, můžu vysvětlit Pavlovi, v čem je rozdíl? To je ošemetná záležitost, no toto. Tam je rozdíl, no. Pavle, že oni chtějí, aby nevolil ten, kdo má jako špatný názor. Ano, přesně tak. No. Když to my chceme, aby volili ti, kteří mají schopnosti a stanovat se to musí podle objektivních pravidel. Ne, že jestli má ten člověk, jestli je proamerický, proruský, pročínský, promarťanský, to je úplně jedno, na tom to nemůže stát. A kdo to bude stanovat? Ten člověk má schopnosti objektivně doložitelný. No a kdo to bude určovat? No, že tak schopnosti? Na to, jako stále se to obecně, ten člověk má za sebou nějakou praxi, něco dělal, něčím se zabýval, to se vždycky doložit dá, jo, že je to předmět. No, čili jinými slovy, když se bude rozhodovat, já nevím, o věcech technických, tak tam nebudou rozhodovat lidi, kteří jsou jakoby mají humanitní ano. vzdělání, když to bude na humanitních věcech, tak tam nebudou rozhodovat věci, které lidi, kteří mají technické vzdělání, když to vezmu velice. Ano, a to už ale vlastně hovoříš o stavu, který by byl ideální. Nicméně ano. Musíme vyjít nějak z této současné šlamastiky a jak to udělat teď, jo? To je ten problém. Jako. Pojďme teda k tomu dál, jako podívejme se na tu garnituru naši v České republice, kdo co si uvědomuje a kdo co nabízí. Většina vidí řešení demonstraci, defenestraci a pak se uvidí. Nám přišlo, když jsme poslouchali, ne všichni jsou tak samozřejmě, snaží se dělat odborníci, vizi, posuzovat jako velmi, jako jsou takový a my je sledujeme a vážíme si jich,
Ale přišlo nám, že nejlepší, kdo došel nejdál tady v tomto směru konstruktivním, je pan Blahinka, inženýr Blahinka. To je bývalý náměstek JZD Štrušovice. A jenom pro zajímavost, oni to vedení říkal, že jeden z prvků jejich úspěchů byl v tom, že museli plánovat dělat vizi 20 let dopředu a analýzu 300 let zpátky. 20 let to připravovali a pak měli obrovský úspěch, jako nárůst. Když to je doložitelný číslama. To není jako nějaká vize jenom. To byla už skutečnost. A on právě nabízí tyhle ty zkušenosti, které zažili, mají to ohmataný, tak nabízí na řešení pro celou společnost. Samozřejmě my, když to posloucháme, tak si nemyslíme, že je tam všechno úplně správně, právě z hlediska toho, že tam třeba není vůbec pohled tady na tu svrchovanost, na tvorbu ideologie. Ale v té rovině, dál co je, si myslím, že to má velmi dobře poskládané, protože tam má ty stavy, pracuje se stavama a modernizuje je pro tu dnešní dobu, právě to, co jsem říkal, že nemůžeme převzít z té minulé doby, protože je to dneska jiné, tak on pracuje s podmínkami dnešních lidí a hlavně oni to uskutečnili, ty podmínky, který, nebo pravidla, které navrhuje, tak byly funkční v tom JZD Slušovice a on je chce pouze aplikovat na celou společnost. To je velmi cenné, protože pokud někdo má jenom teorii, že by to tak mělo být, tak může se mýlit, že jo? Nikdo nejsme dokonalí. On to má vyzkoušen, on má praxi. V tom je jakoby velmi zajímavý, v tom má jako náskok před těmi ostatními. Čili my si myslíme, že by bylo potřeba vlastně vzít tuto jeho teorii a lidi, kteří za tím stojí, a je podpořit, protože to je nejkvalitnější momentálně koncept, který v České republice je. Já bych k tomu jenom řekl, že já právě vidím jakoby dvě úrovně nebo dva takové momenty. To jedno je vlastně opravdu jakoby řešení stavovské a to druhé ještě, co je taky, co vidím jako důležité, je vlastně to, co bychom mohli říct, nějaký takový jako cech bych to nazval. Cech vlastně fungoval tak, že vlastně tam byly tři úrovně. Tam byl vlastně úroveň učedníka, úroveň no, teď se mi to vypadlo. Tovariše, přesně tak. A úroveň mistra. A tady byl učedník, ten se učil. No, tovariš, ten vlastně zvládl nějakou úroveň té technologie, současně známé, jo, a dokázal prostě víceméně ji naplňovat, jo, čili byl, dokázal v úvozovkách s tou současnou technologií dělat cokoliv. A co tam dělal teda ten mistr, co ještě bylo víc, to víc, co přinášel ten mistr, nebo co přináší ta mistrovská úroveň, je to, že jednak je schopen ten obor rozvíjet dál. Netvrdím, že vždycky ten tovariš to nemůže, ale ta úroveň jako nese dvě důležité věci. Ten obor rozvíjet a jeden ještě bych řekl možná ještě důležitější prvek, učit to ty ostatní. Ano? Že ten mistr vlastně učí ty učeníky. Ano? Takže toto jsou vlastně, to je taky jeden z konceptů, který je velice důležitý a který třeba by se dokonce, jo, který se určitě by stálo za to se více, jo, zaměřit třeba i v rámci školství tady právě na takovýto systém. Takže to je jenom taková poznámka k tomu. Já se dívám, že jsme vyčerpali dvouhodinovou taxu. Jo, už jsme, aha, no jo, my jsme už skoro na konci. Ještě ne, máme ještě sedm minut. Takže prosím, tak 6 minut ještě, no, abychom to mohli nějak ukončit. Můžete ještě. Možná ještě k tomu Blahinkovi bude chtít něco dál říct, Jarek, jinak no. My... Mě by zajímalo, jestli by Pavel neřekl nějaký dojem pro nás, protože nevím, jestli nám někdo z posluchačů něco napíše. Jsem neozýval, žádné dotazy. Ale Pavel by mě zajímalo, jak vnímá to, co jsme sdělili. Jak vnímám. Ale jo, je to velmi dobrý samozřejmě. Já shodou okolností pořád myslím na včerejší rozhovor s paní Evou Trávničkou, já nevím, jestli vám něco říká, dokonce jsem jí dal, Libore, telefon na tebe. No. Nevolala tě ještě náhodou? Ne, zatím nevolala. Nevolala, ano. Ona mi volala s tím, že schání lidi, odborníky, s kterými by mohla pracovat na nějaké, jak ona tomu říká, vize změny, nebo nějak tak.
a schání takovéto různé odborníky, který by po této stránce, a mě to připadá velice relevantní, to, co děláte vy, že by to chtělo se s ní opravdu spojit. Já jsem mi říkal dokonce, aby i dnes poslouchala, a teď jí volám celou dobu a ona má stále obsazen telefon, tak asi moc neposlouchá. Asi s někým hovoří. Takže říkám to asi tak, že prostě ano, toto je velmi pěkný, já to bedlivě poslouchám, moc se mi to líbí, ale znáš to, Libore, já jsem spíš už na tom, mně se líbí reforma společnosti. Ano, protože tam je to už, tam už je to tak nějak konkrétně uvedený do toho. Tohle to je taky dobrý, ale už, jak jsem se zmínil předtím, prostě jsou tam věci, které vůbec nevychází ze současného stavu. Jo, a to je to, co mi trochu na tom vadí, protože pokud nevyjdeme ze současného stavu, tak prostě jak to chcete udělat? Jak chcete vlastně udělat to, aby ti lidé, kteří to poslouchají, kteří to jsou ochotní, vůbec ochotní něco takového poslouchat, aby změnili to své myšlení, aby se to opravdu změnilo na ten stav, o kterém právě mluvíte. Je to velmi pěkný, ale jak víc ze současného stavu a změnit to? Já myslím, Pavle, že v prvé řadě ne všichni lidi, kteří to budou poslouchat, něco změní. A s tím se musíme smířit. Není náš úkol někoho změnit. Ne, tak jsem to nemyslel. Někoho změnit to určitě ne, protože každý se samozřejmě musí změnit sám. Ano, to je pravda. A pak se změní celá ta společnost, pokud se každý změní sám. Nikoho není úkolem někoho měnit. To ne. Ale já pořád... My jsme asi, Pavle, na tohle neodpovědi, protože ten formát 2 hodin vlastně něco takového neumožňuje, protože my pracujeme s určitou rozsahem, řekněme, vizí a třeba tady bych jenom, na to není možný čas, jestliže tady třeba pan Maliarik napsal celozemský univerzální stát, což je vize, jak by to mohlo vypadat, řekněme, za zhruba 1500 let, a je to jeden z podkladů, z kterého vycházíme. Mimo jiné je teda k dispozici zdarma na mojí stránce slovanskakultura.cz. Tak tady v těch 2 hodinách my nejsme schopni jako sestoupit do té konkrétnosti, po který pochopitelně voláš nejenom ty, ale i spousta lidí. Ale to jako ve formátu 2 hodin není možné. A my jsme se snažili dát určitě jako celostní obrázek, což znamená, že musíme postupovat jako se zhora. No. Sem tam jsme dávali nějaký příklad, no, ale ono to ve 2 hodinách víc jako moc nejde. Samozřejmě, že můžeme v tomto pokračovat. Je to opravdu velmi dobré. Říkám, já v tom nenacházím chybu. Je to fakt dobré, opravdu velmi pěkné. Já bych řekl, bylo by dobré se spojit s tou Evou. Já počkám, až vám zavolá nebo někomu. A uvidíte, jestli by se tímto způsobem nenechali ty síly jakoby násobit. No, protože já si myslím, že ona chce to samé. Jestli můžu na to reagovat, to je důležité, co ty říkáš. Ten jeden z těch postupů, který my vidíme, je ten, že jsme ochotní jednat s lidmi, kteří něco chtějí změnit. S každým. A my to děláme. My se setkáváme s různými lidmi nebo dáváme návrhy na to setkání. Máme za sebou spoustu jednání. To si myslíme je jedna z možností. Prostě se setkávat a mluvit o těch věcech. Každý máme jiný názor, respektive vidíme jinou výseč v tom soucnu. Tu skutečnost každý máme jinou. Je potřeba se sladit, je potřeba si dojít k nějaké míře sjednocení. Mm-hmm. I na to máme celý mechanismus nebo nástroj, technologii. Takže my se o tohle to snažíme a rád bych využil tady toto setkání anebo tu tvoji otázku jako nabídku, že my jsme ochotni se setkat s lidmi a jednat s nimi, kteří chtějí něco změnit. Dobře, v pořádku. Já si myslím, že to byl velice optimistický závěr a Libor, ještě něco chtěl říct, musíme to už ukončit. Já jsem k tomu si chtěl, co ti lidé mají dělat, jak říkáš. My už jsme to tam vlastně i něco jsme řekli a já chci říkat, že chci říct, že vlastně to, co by si člověk měl uvědomit, je to, čemu se říká zodpovědnost. To v sobě zažít. Ano, zodpovědnost. Protože ta provází svobodu.
Ano, já si nemůžu dělat co v uvozovkách, respektive musím si být vědom dosahu svých činů. A to má následek i na to, že pokud já nějaké projekty, které se tady kolem nás pohybují, podporuji, tak bych si vždycky měl umět se podívat i za tu propagandu, která je provází ty projekty. Protože můžu si říct, že ta propaganda nikdy nedeklaruje ty skutečné cíle a skutečné zájmy, které zatím jsou schovány. Ano, dneska se často tak třeba mluví, že se podporují cíle Ameriky, ale to je špatně, protože to nejsou cíle Ameriky jako celku. Ne, to je jenom to jsou cíle určité mocenské skupiny, ano, která je nadnárodní, to nejsou cíle Ameriky. Američani jako teď se jako čekají těžké doby a to je těžká doba Američany podle mě hodně těžší třeba než nás teda momentálně, bohužel. Jo, nerad to říká, ne, že bych jim to přál, ale bohužel to tak vidím. Dobře, ty jsi mluvil o té odpovědnosti, ano, já už jsem tady i namluvil takový citát, kde je jasně řečeno, že svoboda a odpovědnost jsou dvě strany stejné mince. Bez odpovědnosti nemůže být svoboda a naopak. To musím prostě tě opravit, jenom je tam důležité to zodpovědnost. Ano, zodpovědnost. Já jsem říkal odpovědnost. Tak, ano, tak, ale to ne. Ano. Dobře, takže v pořádku. Pánové, děkuji moc. Já si myslím, že se domluvíme ještě na dalších pořadech, protože opravdu to zajímavé je, to jako bez debat. A věřím, že třeba bude ještě přizvaná, nebo že tam budou i jiní hosté, kteří budou chtít do toho vstoupit a řešit to dohromady. To je, myslím, cílem všeho. No a ten ohlas taky velmi, velmi zajímá, jaký bude. Ohlas nevím, samozřejmě je to náročný. Ono to je velmi náročný toto, protože lidi chtí slyšet hotové řešení. Ano, takhle, jak to máme dělat? Řekněte nám, jak to máme dělat, my to tak budeme dělat. No, to neexistuje samozřejmě, že ne, to nejde. No, takže je to velmi náročný toto poslouchat. Tak jo, vážení, já vám moc děkuji. Můžeme se potom ještě, až přepojím, na další studio, kterým bude studio Helen a studio Brno. Oni vysílají společně. Aha. Jaroslav Dušek a Petr Kratochvíl. Tak jestli to asi bude jiný Dušek. Jasně. Tak potom se ještě domluvíme na nějakém dalším pořadu určitě. Takže zatím se mějte moc hezky, děkuju za krásný pořad a se mnou, jestli chcete, tak se uslyšíte zase až pondělí. Ahoj, ahoj, můžete se rozloučit, posluchači. Pavle, my tě taky děkujeme, bylo to moc pěkné. Děkujeme. Fajn. Loučíme se s Pavlem i s posluchači, diváky a ještě bych řekl, že nějaké informace najdou další na triglavy.cz. Triglav, ano, Triglavy. Dobře, tak jo, mějte se moc krásně, já musím přepojovat už na další studio. Hezký zbytek večera posluchačům, děkuju. Ahoj. Ahoj.